To je ta demence, to stojí takhle. Drž hubu, ty kriple, ty vole. To má bej, kurva. Ty jsi dobrý borec. Tak hlavně, že v tom autě máš dítě a nečumíš na cestu, to je výborný jako. Jak ty vole. Když tam stojíš jak debil ve prostřed, ty vole. Proč, ty vole, píči, jak
si děláš kozy, ty kreténe, no. Dobrý, ty vole. Gay!